Čau, vítejte zpátky na Potítku. Dneska pokračujeme s Karlem Čapkem a minule jsme teda probrali jeho prózy, ať už povídky anebo romány. No hlavně povídky, romány jsme moc neprobírali. A dneska se podíváme i na další žánry, kterým se věnoval. Takže Čapek, jak jsem říkal, psal spoustu různých druhů próz a dramat a tak dál. Psal například cestopisy, třeba italské listy, anglické listy, cesta na sever, nebo výlet do Španěl, takže pamatujte si, i cestopisy psal. A pak různé fejetony nebo politické úvahy. Tady můžu zmínit třeba o věcech obecných, Zahradníkův rok, nebo jak se co dělá. A taky se věnoval detektivkám, což sice detektivky jsou považované spíše za pokleslý žánr, ale Čapek je samozřejmě dokázal povýšit na kvalitní literaturu. Nejznámější detektivky jeho jsou soustředěné do dvou děl, povídky z jedné kapsy, povídky z druhé kapsy. No a druhé nejvýznamnější pole Čapkova zájmu, pokud pominu prózy, tak byla samozřejmě dramata, divadelní hry. Stejně jako u próz, některé napsal sám, některé spolu s bratrem Josefem. Takže vezmeme si je po pořadě, protože za stolik jich nenapsal, takže můžeme probrat víceméně všechny. První své dvě dramata začal psát spolu s Josefem už v roce 1910 a 1911, kdy oni byli ve Francii na studijním pobytu, něco jako je dneska Erasmus. Takže tady se teda jedná o hry Lásky, hra osudná a taky Loupežník. Ta Lásky, hra osudná, v minulém díle jsem zmiňoval, že v těch ještě desátých letech 20. století byl Čapek blízko nějakému novoklasicismu. Tohle se dá do jisté míry říct i o téhle hře, protože ona je napsaná vlastně ve formě klasické komedie dell'arte, což je klasický žánr komediální, divadelní, ve kterém máte předepsaných několik postav, předem jakoby předdefinovaných, ale ten zbytek už se víceméně improvizuje. Znáte takové ty typy postav, jako je Harlekín, Kolumbína, Pantalone. Takže tady ty stopy klasicismu ještě nacházíte u Čapka velice zřetelně. A druhá tady ta hra raná se jmenuje Loupežník. Ta je zajímavá v tom, že oni ji napsali už teda v roce 1911, ale potom ještě přepracovávali a premiéru nebo tu hotovou verzi uvedli teda až v roce 1920. A zajímavé na tom je, že ta verze z roku 1910, to je ještě taková nějaká oslava mládí, které je stavěné do kontrastu s tím sice starostlivým, ale taky sobeckým stářím. Ale už v tom roce 1920, kdy vydali, řekněme, plnou verzi té hry, tak se to už změnilo v komedii, ve které si právě z těch ideálů mládí dělali spíš srandu. No asi nejslavnější hru napsal Čapek v roce 1920. Opět znáte všichni vy a taky hodně lidí po celém světě. Ta se jmenuje RUR, neboli Rossum's Universal Robots, že? Rossumovi univerzální roboti. Asi znáte tuhle historku, ale řeknu vám i pro jistotu znova. Český jazyk daroval světu jen několik málo slov, která se změnila v internacionalismy, třeba slova pistole nebo dolar. Ale asi nejznámější české slovo je právě robot. Tohle slovo vymyslel teda Josef Čapek, jeho bratr. Čapek Karel měl původně jiný nápad, ale teď už si nespomenu, jak to bylo, ale to nevadí. Ten děj velice stručně, opět nejspíš to znáte. Zkrátka lidi se strojí roboty, ti roboti se vzbouří, po nějakých 10 letech úplně vyhladí lidstvo, ale mají problém, protože nevědí, jak sami sebe vytvořit a umírají. Takže i ti roboti jsou jakoby odsouzení k záhubě, ale v té závěrečné scéně se ukáže, že jsou tam dva roboti, kterým vlastně na sobě záleží a asi se zamilují, takže to končí jako nějak nadějně. Ne pro lidi, ti už jsou vyhubení, ale u těch robotů je nějaká šance, že teda se začnou normálně rozmnožovat. Vyložte si to, jak chcete, těch výkladů je spousta. Potom spíš k expresionismu, tedy k avantgardnímu směru, se řadí taková groteskní alegorie, která se jmenuje Ze života hmyzu. Tam se jedná o to, že zkrátka nějaký tulák prochází lesem a sleduje, jak se tam chová ten různý lesní hmyz. A samozřejmě na tom chování toho hmyzu on jakoby ukazuje a kritizuje ty lidské neřesti. Doplňte si tam, co chcete, ať už je to nějaká pýcha, nebo hašteřivost, nebo neupřímná láska, to je celkem jedno. Ale nejvíc ze všech těch hmyzáků to schytávají mravenci. Ty mravence v životě hmyzu si můžeme jako vyložit jako symbol toho, o co se vlastně snažil devět sil. Jo, proletářská kultura, o čem jsme se bavili v minulých dílech Potítka. Tedy oni představují ty mravenci nějakou tu kolektivistickou společnost, zároveň ale vedenou diktátorem, a takovou tu společnost, ve které se úplně ztrácí lidská individualita a všichni pracují, mnohdy se upracují k smrti jenom pro prostě prospěch nějakého toho celku. Jo, a potom ti mravenci se začnou bojovat ještě s jinými mravenci, se žlutými mravenci, a když je porazí, tak ten
slepý vůdce tady těch mravenců se prostě prohlásí pánem vesmíru a má takový klasický diktátorský proslov plný keců o národní hrdosti a ekonomice a o bohu a že je vyvolený bohem a tak dál. No a když to ten do té doby víceméně nezávislý tulák vidí, tak se naštve a toho mravence prostě zašlápne. Opět, vyložte si to, jak chcete. Tak. Zajímavá je třeba taky hra věc Makropulos, velice, velice ve stručnosti. Protagonistka operní pěvkyně Emilia Marty žije už nějakých 300 let, protože to je dcera nějakého alchymisty z doby Rudolfa II. A ten alchymista vytvořil elixír mládí a použil ho na ní, takže ona je nesmrtelná. V téhle hře se zase řeší otázky. Jo, že ona je sice nesmrtelná, ale zároveň je znuděná životem, ale bojí se smrti, tak jako se tam řeší, jestli teda nakonec dobrovolně umře nebo ne. Přečtěte si to, zjistíte, jak to dopadne. Tohle je samozřejmě oblíbené téma, otázka nesmrtelnosti v kontrastu s otázkou nudy u nesmrtelných lidí na odlehčení. Pokud znáte třeba knížku Stopařů v průvodce galaxií, tam taky je jedna nesmrtelná bytost vesmírna, která tu nudu vyřeší tím, že si dá za úkol, že urazí úplně všechny živé bytosti v celé galaxii. Změnit bychom mohli třeba ještě hry Adam Stvořitel, ta je taková hodně filozofická, nebo třeba Matka, ta je spíš protiválečná, ale podrobněji se zastavíme ještě u jedné Čapkovy hry, protože na ní opět chci ukázat něco, o čem jsem mluvil předtím, a ta hra se jmenuje Bílá nemoc. V Bílé nemoci, to je hra z roku 1937, tam jde víceméně o to, že opět máme nějakou antiutopickou, řekněme, společnost, ve které vládne diktátor, oni mu říkají maršál, i když to teda asi není jeho jméno. A tady v té společnosti zároveň se začne šířit taková záhadná choroba. Říká se jí bílá nemoc, protože se projevuje tím, že se lidem dělají na těle bílé skvrny. Je to taková, co se týče následků, tak je to něco jako lepra, ale to je jedno. Zároveň v téhle hře další důležitá postava je doktor Galen, který najde protilék, najde vakcínu, ale je to takový dobrák, lidumil, pacifista, takže ty léky dává akorát chudým lidem, každý mu zaplatí, kolik má, když nemá, tak nezaplatí, že to je takový Robin Hood. A ten Galen, tady ten lék jako nechce poskytovat bohatým lidem, je tam epizoda vlastně s majitelem zbrojní továrny, který tu nemoc taky má, ale protože jakoby on vyrábí ty zbraně, tak Galen mu ten lék neposkytne. No a nakonec ten maršál, ten diktátor zjistí, že i jemu se objevila na těle bílá skvrna. No a ten Galen mu nabídne lék výměnou za to, že on teda jako přestane volat po válce. A on teda nakonec, diktátor se bojí, že umře, tak pošle Galéna teda pro ten lék a slíbí mu, že nebude už válčit. Jenže cestou pro ten lék Galéna ušlape, ubije sfanatizovaný dav, který právě chce tu válku, a ten Galen na ně volá, že válka je špatná, takže oni ho prostě zabijou. A mimochodem on taky mu rozšlapou kufřík s tím lékem, takže oni vlastně ti lidi sfanatizovaní zničí šanci na to, že ta choroba půjde nějak vyléčit, a ta hra teda končí s tím, že jednak začne válka, jednak ještě propukne epidemie tady té bílé nemoci. A nejspíš to všechno dopadne hodně špatně. Proč o tom mluvím? V minulém díle jsem mluvil o tom, že Čapek byl známý tím svým noetickým skepticismem, že neustále jako se zdržoval nějakých velkých politických projevů a všechno relativizoval, ale v Bílé nemoci konečně tady tu pozici opustil a natvrdo se postavil na jednu stranu. Jak jste si asi všimli, rok vydání 1937, diktátoři, válka, naráží samozřejmě na nacistické Německo. Jo, takže tohle už je konečně nějaké vyjádření konkrétního Čapkova názoru, a sice teda odporu k diktatuře, k nacismu a k fašismu. Což pak mělo za následek taky to, že Čapek se dostal na seznam asi tří jakoby největších nepřátel fašistického Německa. A on tedy v roce 1938 oficiálně umřel na zápal plic, ale do velké míry za tu jeho smrtí stála ta kampaň ostrá, kterou proti němu vedli fašisti a další někteří jeho nepřátelé. Takže tolik k Čapkovi. Jak jsem říkal, pokud byste chtěli, aby jsme vzali od něj nějaké konkrétní dílo, napište si, s radostí uděláme. Třeba Hordubala mám zpracovaného ještě ze školy, věc Makropulos taky. Mimochodem historka na závěr, Karla Čapka jsem si vytáhnul u maturity já. A nepoznal jsem Zahradníkův rok.